Tak jo, páni a dámy, jak dopadne, když se napojím na Crazy Gaming? Moje bejska. Tohle uvidíte brzo v gameplay. Samozřejmě omlouvám se, že to takhle hodně trvá. Já se velice v rychlosti zkusím přepnout, jo. Takhle to zatím teďka tady vypadá. Jo, máme tady schody, máme tady portál, máme tady enchanták, který nebyl schválen, jak bude vypadat celkově hora. Tady jsou další schody, pak máme do mainu, což je velice daleko. Tak rozhodně se těšte na timelap i gameplay tady s Crazy Gamingem, který teďka tady není. A nezapomeňte po toto video napsat. Mockrát vám děkuju, že píšete komentáře a že sledujete. Tak já se s váma zatím loučím a jdu natáčet. Čau, les. Jo, ještě abych nezapomněl, tato hora padne. A jak to konečně bude vypadat? Nejdřív budeme mít malý domeček, anebo budeme mít z toho velký sklad i hrad.